Pane starosto, družstva jsou nastoupena k zahájení soutěže. Děkuji, máte přímo letovo. Přímo letovo! Tak děvčata, mají vyběhnu to, hodíme k základnám. Základna se celkem podařila, to si všechno trošku zmizí. A teď se nám vyvěstvá, hodíme, jak se podaří voda. Thank you.
Kuzma. Právě provádí svůj opakovaný pokus. Tady na pravém prohrově je trošičku problém, aby to děvčata dotáhli, protože brzo je nalazený kotouček a teď si myslím, že už můžem. Takže viděli jste trošku problém na sání, bohužel velice ovlivnilo výsledný čas.